Tome, tak tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. To byla čistá práce, Tome. Ale to nestačí. Teď musíme Morela zbavit jeho pravé ruky. Jeho bratra Sergio Morela juniora. Sergio má kontrolu nad odbory ve městě. Jeho hlavním trumfem jsou odbory přístavních dělníků, díky kterým prakticky kontroluje veškerý import do města. Když ho zabijeme, připravíme Morelovu organizaci o velkou část příjmů. Možná bych věděl, jak na to, pan. Sergio často tráví svůj čas v restauraci Italian Garden. V restauraci je telefon a přes ulici telefonní budka. Ty, Tome, půjdeš do budky a zavoláš do restaurace, že chceš Sergio k telefonu. Já se zatím postavím s Thompsonem před restauraci a jak dojde k telefonu, oddělám ho. Pak už musíme jen rychle utíkat do auta a ujet. Co vy na to? No, to telefonování bych snad ještě zvládnu. Tak jen do toho, chlapci. Vincenzo vám dá zbraně. Tenhle typ ještě neznám. Tome? Tohle zatím nezvládnu. Tome? Vincenzo, potřebovali bychom Thompson a nějakou pistoli pro Toma. OK. Tady to je, chlapci. Ať se vám daří. Díky. Tome? Jo, mám tady novej teraplán. Je to poctivý velký bytelný auto. Bude se ti líbit, Paulí. Má nový typ zámku, ale když je člověk šikovnej, není žádný problém ho otevřít. Stačí takhle šikovně pěkně zastrčit a jak to cvakne, máš vyhráno. Paráda, tak jedeme do Tome!
zastáv, tohle je ono. Spodu a ty zavolej stámhle tý budky, že chceš mluvit se Sergem. Hned jak ho udělám, naskoč do auta a počkej na mě a pak co nejrychleji zmizím. Jasně. Zim. Chtěl bych mluvit s panem Sergio Morelem. Moment. Bohužel pan Morelo tady dnes není, zkuste to... Pauli! Do prdele, Paul, to není on! Zdrej, Morelo tam není! Ten chlap, co si ho oddělal, nebyl Sergio. Chápeš to? Sergio v tom hospodě dneska vůbec nebyl. A kurva, tak to jsme v prde. Jedeme zpátky k Xavier. Nic si z toho nedělej, Tome. To se někdy stane každému, za to jste nemohli. Vymysleli jsme s Vincenzem nový plán.
bych nám řekl, že má Sergio milenku, u které tráví hodně času. Dnes by tam měl zřejmě být. Vincenzo udělal pro Sergia takové malé překvapení. Správně. Tuhle bombu přiděláš pod jeho auto. Pak už se jenom budeš dívat na ohňostroj. Sergio obvykle odjíždí ve 4, takže si pospěješ. Tentokrát to musí vyjít. Jeho milenka bydlí v jednom domě v Oakwoodu. Že je Sergio u ní, poznáš podle toho, že má před domem zaparkovaný svůj drahý sporták. Do něj dej tu bombu. Tohle vypadá snazší.
To bude ono. Tak se na to podíváme. To ne, hej, hej, stop, kurva, stop! Do prdele. Tahle holka musí být pěkně nažavená. Ta jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. Já nevím, asi ho pučil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Toho chlapa musíme dostat, i když se zdá, že nám štěstí moc nepřeje. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Sergio se schází v downtownu na parkovišti u restaurace Rainbow Garden se svými bookmakery. Přijedete tam, Pauli vystoupí a odělá toho chlapa ze samopalu. Ty budeš jenom řídit, Tome. Teď toho grázla dostanu, pane, to vám slibuju. Sklapne ani nebude vědět jak. No tak jen do toho, hoši. A dělejte, ať tam Sergio ještě zastihnete.
Zastav na tom parkovišti. Tamhle ty chlapci v černý. To jsou oni. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! A kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprásněte toho kreténa! Tamhle ty chlapci v černé, to jsou oni. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! A kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprásněte toho kreténa! Thank you.
Nemůžeme tam vlítnout s kolonou chlupatej uprdel. Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Budu vás muset pokutovat. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že už se to nebude opakovat. Zastav na tom parkovišti. Tamhle ty chlapci v černém, to jsou oni. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! Kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprásněte toho kreténa! Parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! Kurva, myslím, že tohle značně mění situaci.
Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Amatér. Že ty závod nezavírají. Jeď! Profici skurve. Stát, policie.
To se ti nepovedlo, ne? Nevím, o co se to snažíš, Parchante. Brácha tě sejme i s celou tvojí rodinou. Rovnou to zapal si v prdeli. Sem se nedostaneš, Magore, rozumíš? Na mě si krátkej! Hej, slyšíš? Šťastný bastarde. Nezabíjej mě! Prosím, nezabíjej mě! Nechte mě být, prosím!
já si dělám! Mohli jste dopadnout i hůř, ne? Třeba rozježděný na sračky vlakem. Měl prostě štěstí, to je celý. Sergio Morello má štěstí pořád. Narodil se s větší porcí rozumu než jeho bratr. Dostanem ho, šéfe. Ne, vy dva už jste mimo. S tímhle chlapem nám nosíte smůlu. Dáme prostor tomu, kdo se postaral o Gilotyho. To mi vyplašil všechny politiky ve městě. Třeba zvládne poslat pod drn i Sergio. A co bych o něm měl vědět? Kromě toho, že má v prdeli talisman štěstí? Sergio Morellovi zajišťuje největší zisky. Ovládá odbory. Což znamená, že ovládá doky a může danit všechno, co připlouvá do města. Když ho zabijeme, přijde Morello o obrovskou část příjmů. Víte, jak se k němu dostat? Nechci skončit ve stromě jako tyhle dva. Jenom schrábneš jeho popel. Zakázková práce. Připoj to ke startéru a jakmile otočí klíčkem, vzplane jako pochodeň. Je to bezpečný? Nesmíš to upustit, třást s tím ani u toho hulit. Jo, bezpečný. Bum! Udělej to, Tome. Kvůli chlapům, co Morello zabil, i kvůli prachům, co nám vytáhnul z kapes. Vyřídím to, šéfe. Tady se rozhodně neukážou. Dělával jsem si ho lidma. Když se Morello ráno probudí a chce na něco vlítnout, tak na to vlítne. Ne, to je blbost. Říkám ti, že nemá zábrany a dá na Central Islandu. Podezřelý unikl. Pokračujte v hlídkování.
policistům. Pátrání se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Jo, tohle bude Sergiovo auto. Jak se k němu jenom dostanu? Neví vůbec nic, je tady ticho jak v hrobě. Jo, budu doma na večeři. Nechceš si o víkendu zatančit? Holku bysme mohli nechat u dědy. Jo, jsem tady. Pane bože. Tomi. Hej, stůj! Ne, to ne. Bože můj, pane bože. Tommy, co se děje? No tak, zvedni to, zvedni to. Vinny. Je to špatný. Hele, seber se, Tome. Co se stalo, stalo se. Teď už s tím nic nenaděláš. Sergiovi už ale štěstí došlo. Co? O čem to mluvíš? Sam s Paulím ho našli. Právě je v restauraci u Georgiho. Musíš se tam co nejdřív dostat. Jo. Thank you.
Tame, jsi v pořádku? Jo, to ta bomba, podělalo se to. To probereme později, teď musíme dostat toho zmrda. Jdeme! Co to je? Pan Salieri se dává poroučet! Ne! Zase ty šašky! Zatraceně! Nejprve sejmeme vás, pak vašeho šéfa! Nelejkové, zrovnitej ti krásle! Zkoušeli jste místní specialitu? Ještě další? Teď už ti přestaneš, co? Je po nich, Tome. No tak, musíme přidat. Za ním! Sergio utíká! Tome, musíme Sergio dostat! Kvizel zadem! Dostaňte mě odsaď! Kam si kondy? Je pryč! Jen ho sejmi, Tome! Pojď! Musíme zpátky do auta a dohnat toho pitomce, než se nechá zabít! Thank you.
to. Magor na motorce. Kam to jedete? To je, hej! Co děláte vy, hovada? Zapte toho zvedá! Všechny chlapi, co máme, okamžitě se! Jde k nám! Dneska večer se domů nevrátíš! Všechny chlapi, co máme, okamžitě sem! Naše... Jde k nám! Co máme, okamžitě sem! Jde k nám! Vytáhněte pořádný železo, sejměte ho, dostaňte ho na mušku a provrtejte mu kurva lebku. Hledáte krytí.
Běžím do krytu. Schytáš. Dostaňte ho ze mě pryč. On mě tady snad zabije. Let's go.
Flašky. Střílejte! Kryjte mě, než si nabiju! Dostaňte ho mezi sebe! Vypálíme ho! Oheň už letí! Zabijte ho někdo! Už ho skoro mám! Konec srandy!
Sejděte ho ze strany! Zabil! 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 Zab
jede k nám! Hej! Tady! Co vás platím? Ty to tady trhá na hadry! Hej! Tady! Dostal jsem ho, přímo tady! Tak a konec srandy!
Sejměte pořádný železo! Padněte mu do zad! My ho zastavíme! Mám ho na mušce! Na něj! Já mám tě! Budu házet flašky. Utíkám do krytu. Co to kurva bylo?
To má být kurva nějaký vlak? Na nic víc se nezmůžeš. Našel jsem ho! Budem si krytí. Tak a konec frazy! Jen si mě škrábnul, blbečku. Snad si nemyslíš, že bys mě dokázal zabít. Co jsem ti říkal? Na mě nikdo nemá. Takový štěstí nemáš, šmejde. Počkej. Ne, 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 ne.